Zrovna uklízím po lekci pro dětskou skupinu a tak mě napadlo, že bych si s vámi popovídala chvilinku o tom, jak vlastně takovou lekci nachystat a na co se zaměřit. Je to teda povídání nejen pro lektory, ale myslím si, že to může být užitečné i pro vás na doma. A to z toho důvodu, že snažila jsem se dát dohromady takový koncept, který by komukoliv pomohl v tom, aby si vymyslel vlastní nějakou senzorickou aktivitu. Já se tomu budu potom víc věnovat i na svém profilu. Nicméně, pokud začínáte s nějakou aktivitou, ať už pro skupinu nebo doma, tak první, co byste vždycky měli zvážit, je samozřejmě téma. Pro děti vlastně odlišujeme to ve smyslu, že pro menší děti můžeme používat témata obecnější, jako jsou například barvičky a podobně, zatímco pro starší děti, dejme tomu okolo těch 18 měsíců a víc, tak tam už by potom senzorické aktivity měly vždycky odrážet aktuální témata, která se kolem dětí dějí. To znamená, že odrážíme například Vánoce, Velikonoce, nebo například teďka se nám blíží masopust, takže to může být na takovéhle téma. Dítě by v takovém věku už mělo být postupně právě pomocí těch senzorických aktivit uváděno i do širšího kontextu, to znamená například, když dneska jsem na lekci měla krmení ptáčků, tak zrovna na to téma si můžeme popovídat na to, že někteří odlítají, jaké máme třeba druhy, koho můžou vidět venku na sídlišti a podobně. To znamená, tam bychom se už měli snažit i o to přidávat nějakou takovou složku, řekněme, vzdělávací. Já jsem pro potřeby vlastně senzorického hraní se opravdu dlouze zamýšlela nad tím, jaké takové 4 základní věci by měla každá z těch aktivit vlastně zodpovědět předtím, než se na tu aktivitu vrhnete, než ji začnete chystat. A přišla jsem na to, že to můžeme říct jako takzvané 4M. 4M otázky nám zahrnují smysly, zahrnují nám materiál, zahrnují nám motivaci a zahrnují nám vlastně hlavní je ten smysl, kterého chceme dosáhnout. Pak ještě se musíme zaměřit na, já to mám pomenovaný jako malí velcí, to znamená, je to uspůsobení pro danou tu věkovou kategorii. Každá z těch věkových kategorií má svoje specifika, ať už je to používání různých materiálů nebo velikosti. A tady nemluvím jenom o tom, že do 3 let bychom zpravidla neměli používat žádné menší dílky na to, aby nám to děti nespolkly, ale mluvím například i o používaných nástrojích, kdy pro malé děti nebudu předpokládat to, že mi budou používat různé pipety a pincety, ale nejdůležitější pro mě je to, aby používali svoje vlastní ruce. To znamená, to je to rozdělení malí velcí. U každé aktivity se vždycky dá vymyslet varianta pro menší i pro větší děti, přičemž všecko se dá vlastně dělat na té jedné a té samé aktivitě. Akorát tím, že pro větší například přidáme ty nástroje nebo přidáme další možnosti, které s tou aktivitou vlastně mohou provádět. Tak, to jsem ale odskočila. Takže vrátím se zpátky k tomu konceptu 4M. První, na co si musíme odpovědět předtím, než začneme vymýšlet nějakou senzorickou aktivitu, jsou smysly. Smysly, jasný, potřebujeme vědět, co konkrétně chceme tou aktivitou stimulovat. To znamená, jestli to bude pouze zrak a hmat, což je taková nejjednodušší kombinace, nebo zahrneme například sluch, nebo při smyslu, které máme, samozřejmě přidáváme i koordinaci a vlastně samotný pohyb. To znamená, já třeba na těch lekcích se zaměřuji na to, aby jsme vždycky měli nejenom taková ta statická stanoviště, ale vždycky by měla ta lekce obsahovat 1 nebo 2 místa, kde například jakoby právě trénujeme tu koordinaci. Úplně pořádek. Teďka před chvilkou děti odešly. Tak třeba tady na té lekci, co se týká zimy, já to tady trošičku vrátím zpátky do původní podoby.
Tak tady bylo za úkol to, že děti budou chytat ryby, to znamená, tady jsem měla vlastně vytvořené jenom úplně obyčejné rybičky z kartonu, na to dáte takhle sponku, díky tomu získáte vlastně plochu, která je potom chytitelná magnetkem, to znamená, děti chytily rybu na prut a tady přesně bylo to rozdělení pro malé a větší a bylo to vlastně takové jednoznačné. Menší děti vzali rybu, přišly vlastně sem k těm žebřinám a mám tady 2 druhy kolíčků. Pro menší děti tady mám takovéhle větší, protože tam dochází k lepší té manipulaci, dají se lehce stisknout. Pro větší děti tady potom už mám takovéhle jakoby klasické, menší dřevěné, které už potřebujeme větší sílu v prstech na to, aby vlastně ten kolíček stiskl. Takže menší děti jenom vzali rybu, prošli tu sem a vlastně rybičku se pokoušeli zavěsit sem. Pro větší děti tady potom mám takhle připravené jenom obyčejně z papíru udělané kry, po kterých museli ještě přejít. To znamená, tady už to byla nějaká zase koordinace toho, že museli opravdu jakoby dávat pozor, aby šlapali pouze po těch krách a vlastně, když dorazili k těm žebřinám, tak nad ten oheň dávali rybu na ten těžší kolíček. To znamená, to jsou ty aktivity, které můžeme takhle kombinovat pro malé i větší děti. Další kategorií, teda kromě smyslů malí velcí, máme samozřejmě materiál. Co se týká materiálu, tak bych tady mohla povídat opravdu jako velice dlouho, protože materiály můžeme samozřejmě rozdělovat na jedlé, nejedlé, přičemž já teda osobně vnímám jedlá stanoviště jako poměrně kontroverzní, protože od malička dětem říkáme, že nesmí to dávat do pusy, nebo pokud s nimi také se senzorickými aktivitami začínáme, tak jedno ze základních pravidel je, že nic z toho nepatří do pusinek. Takže je potom poměrně, bych řekla, kontraproduktivní jim udělat stanoviště, kde můžou ty věci ochutnávat. Nicméně vlastně ke stimulaci té chuti se tomu úplně nevyhneme, takže třeba i já osobně vlastně plánuji potenciál, zejména v takové terapii nejedlíků. Dítě, nechci říct donutili, ale abychom ho trošičku nasměrovali k lepšímu vztahu k tomu jídlu. Existujou, nebo mám vymyšlenou takovou sadu vlastně senzorických aktivit, které právě třeba pro nejedlíky využijete a které vlastně postupně začleňují to jídlo do smyslového vnímání dětí. Takže v tomhle neříkám, že jedlá stanoviště nebo jedlé senzorické hry jsou vyloženy jakoby jenom špatně. Nicméně na těch lekcích, zejména takhle třeba pro ty menší děti, nedávala bych to určitě v kombinaci s tím, že máme stanoviště třeba s kinetickým pískem nebo nedej bože třeba s vodními perlami a mezi to bych dala třeba jedlé stanoviště, to určitě ne. A tady na to chce právě myslet, pokud si budete odpovídat tu otázku materiál, kdy záleží na vás, jestli vy nejdřív vlastně vymyslíte to téma a podle toho ten materiál nakupujete, anebo naopak se podíváte doma do skříně, už máte třeba nějaký materiál dostupný a podle toho vymýšlíte aktivity. Ten materiál samozřejmě si můžete nejen vyrábět sami, ale v dnešní době existuje opravdu nepřeberné množství e-shopů, kde materiál nakoupíte. Já třeba, co se týká tady těch nejrůznějších obchodů a podobně, já si začínám trošičku osobně myslet, že senzorický hraní jde hodně do takové jakoby komerční sféry, čehož já teda úplně nejsem příznivcem. Neříkám, že jako ne všechno si dokážeme doma vyrobit, nedokážeme si vyrobit jednoduše nejrůznější třeba trojúchopové kleště a podobně, ale přijde mně už vlastně jakoby ta nabídka je tak široká a vlastně všichni se předhání v tom, jako já používám tohleto, támhleto a dal jsem za to tisíce, ale trošičku zapomínáme na tu hlavní podstatu a tu hlavní výhodu senzorického hraní, která byla od začátku. A to je to, že vlastně by se mělo dát udělat s věcmi, které máme prostě doma. A nebo třeba s pomůckami, které si sami vyrobíte. Takže
i já třeba na svých lekcích neříkám, samozřejmě jako, že kupuju materiál a podobně, bez toho by se to úplně dělat nedalo v takovémhle množství, ale třeba hodně věcí si i vyrábím sama. Vyrábím si hlavně hodně třeba doplňky. Ve výsledku to potom jakoby není nic těžkého. Když se podíváte, tak já třeba tady na to téma na zimu, tak jsem si tady vyráběla takovouhle podložku. Kdo mě sledujete, tak víte, že já poměrně ráda šiju z filcu, takže jsem si vyráběla vlastně filcovou podložku, kde jsem si jednoduše našila jednotlivé komponenty. Mám tady iglu, mám tady takové jezírko, které zase ještě jsem tam přidala folii, aby se nám hezky třpytilo. A už to se dá krásně použít na senzorické hraní. Ve výsledku nezabere to zase tolik času a mám podložku, s kterou si děti můžou hrát. Stejně tak třeba panáčky. Když potřebujete si vyrobit panáčky, protože to samozřejmě do toho materiálu taky patří, protože nemluvíme o materiálu jenom o materiálu, ale mluvíme i o doplňcích, tak třeba jsem si vyráběla takovéhle eskimáky, to znamená, koupíte si klasické panenky a domalujete si je podle tématu, které zrovna potřebujete. Pak k tomu přidáte třeba kostkový cukr, přidáte k tomu nějaký bílý pístek a senzorická hra je na světě. Jo? A ve výsledku jakoby ty náklady na to nejsou ani tak velké a je to všechno to, co si můžete vyrobit doma. Takže já jsem zastánce a ani tady ode mě nečekejte, že vám tady budu jako propagovat jako nejrůznější, všechny jako nejdražší věci, které existují, protože podle mě to třeba osobně jakoby zabíjí tady ty malé kroužky, které prostě to dělají třeba při domovech dětí, nebo učitelky, které to vlastně chtějí to senzorické hraní dělat ve školkách a prostě ty finance na to nejsou. Každý nějak začíná a tady tím bych i vás, kteří třeba vlastně začínáte s tím senzorickým hraním, ať už doma nebo na nějakém kroužku, tak bych vás tímhletím chtěla podpořit, že vlastně děláte to správně. Děláte správně to, že si třeba vyrábíte vlastní věci, že ten materiál všechen třeba jenom nekupujete, že všechny doplňky taky jenom nekupujete, protože dětem hlavně tady tím přidáváte obrovskou přidanou hodnotu. Protože to dítě vnímá, to dítě je schopný poznat, jestli jsou to všechno jenom jako umělé věci, které vlastně jakoby nemají nějakou takovou ten bližší význam, nebo nevím, jak bych to řekla, prostě třeba jenom vytištěné, ale to dítě vnímá, že třeba i takováhle podložka je příjemnější, obzvlášť třeba, když to děláte doma, tak děti mě vždycky vidí, jak to vyrábím. Takže je to i takový o tom, že naučíte tu úctu k práci toho druhého, že prostě jakoby dáváte jim za příklad tu kreativitu. A to je třeba důvod, proč já vždycky vyrábím doma před dětma, tak aby mě viděli, že opravdu na tom ten čas třeba strávím. Tak, to jsem se ale trošičku zakecala k tomu materiálu, víc bych o tom pak případně mluvila na nějakém webináři a podobně. No a přesouvám se vlastně k poslední části a tou je motivace. Takže abych to shrnula, máme teda smysly, to je to první M, pak máme malý velcí, to znamená rozlišení pro věkové kategorie nebo rozlišení té aktivity právě pro menší a větší děti. Pak je to materiál a poslední, co bychom si měli zodpovědět, je motivace a to je to, čím tou, jakoby, čeho tou aktivitou chceme dosáhnout. To znamená, co já chci vlastně nejenom stimulovat za smysly, ale co chci třeba to dítě tou aktivitou naučit. Není to jenom o tom, že bych musela dělat vyloženě senzorické učení, kdy senzorické učení je vlastně senzorické hraní, takové bych řekla propojené s tou vzdělávací oblastí, ale je to i při klasické senzorické hře. To znamená, co já chci to dítě naučit. Chci ho naučit třeba úchop kleštiček, nebo chci ho naučit rozeznávat 4roční období a chci, aby si toto dítě ošálo.
Takže tady to jsou vlastně 4 základní věci, které byste si vždycky měli zodpovědět před tím, než nějakou aktivitu budete vlastně chystat. Ať už to děláte doma pro to svoje dítě, což je pak ta jednodušší varianta, protože samozřejmě to dítě výborně znáte, a nebo pokud to chystáte takhle třeba pro skupinku, jako jsem to chystala dneska já, nebo včera na kroužek, tak samozřejmě vždycky musíte nejprve vědět to věkové složení dětí a pak podle toho vlastně ty aktivity skládáte dohromady. Nikdy to nejde tak, že bych bez přípravy si tady mohla říct, OK, vezmu si sem nějaké věci a vymyslím ty stanoviště na místě. Tak, aby to dávalo hlavu a patu a mělo to od vás tu přidanou hodnotu. Nejenom to, že se to dítě bude patlat. Ano, i v tom je ta přidaná hodnota. To dítě opravdu jakoby manipuluje, pracuje, zpracovává tu jemnou motoriku, dostává do hlavy vlastně ty senzorické podněty, ale pokud chcete tu hodinu vést tak, aby si to dítě z té hodiny něco odneslo a aby potom třeba doma vyprávělo, že teda venku vidí toho holuba, nebo že ptáci si sedají na krmítko a co jim můžeme dávat, to je teďka jenom jako příklad z té hodiny, kterou jsem chystala teď, tak je potřeba nad tím vlastně přemýšlet. To znamená vzít si papír, tužku, sepsat si ta stanoviště. V zásadě stanoviště dělám tak, abych měla počet dětí, mám nějakou maximální kapacitu, to znamená třeba na kroužek je to 10 dětí, ve skupince to potom může být až 12 a pokud je to na kroužek, tak vždycky ta stanoviště by měla odpovídat minimálně počtu dětí plus 1, to znamená dejme tomu 11 stanovišť, která si nachystáte. Je to z toho důvodu, aby ty děti měly možnost se vystřídat, aby prostě byla ta možnost volby. Víc jako úplně vhodný není, myslím si, že teďka jsem měla teda nějakých 12, ale ono pak je to o tom, že se vám dost často i ta stanoviště vlastně prolínají. Víc by už zase být nemělo, protože to dítě, my ho nechceme vlastně přetížit. O senzorickém přetížení jsem měla video okolo Vánoc, to znamená, i na tom kroužku bychom tady na to měli dávat pozor. Já třeba osobně i ta stanoviště vlastně sestavuji tak v rámci té místnosti, aby bylo třeba oddělená část, kde se pracuje s vodou, aby byla oddělená část, kde se pracuje se světlem a podobně. To znamená i takhle, aby vlastně vždycky jsme nepůsobili na několik smyslů současně, ale aby jsme vlastně vždycky to dítě drželi jenom v nějakém konceptu, třeba OK, teďka pracuji s vodou, voda je mokrá a teď tam na to mám třeba 2 stanoviště udělaná. Takže to je potom i vlastně o tom rozvržení té samotné místnosti s tím kroužkem. Doma, pokud chystáte senzorickou aktivitu pro dítě, tak byste určitě měli mít na to vyhrazený nějaký kout nebo nějaké místo. Co vám můžu vřele doporučit, já nevím, jestli to takhle uvidíte, jsou to tady ty průhledné ubrusy, ty jsem sehnala v Actionu, stojí asi 120 korun. A jsou úplně perfektní, protože to dítě vlastně neruší tím, že by byly nějakým způsobem obarvené a zároveň jsou dostatečně velké. Takže když si všimnete, tak já třeba je mám vlastně přetažené až nahoru na tu žíněnku, tak aby děti vlastně nemohly zamokřit ani tu žíněnku, ani tu zeď zatím. Takže myslím si, že za 120 korun zase super věc, kterou třeba využijete i doma na ten nepořádek. Senzorické aktivity by tedy vždycky měly probíhat na konkrétním místě, to znamená například doma, já třeba pokud chystám pro děti, tak mám vyhrazený vlastně prostor v obýváku, kde pravidelně jim vždycky dám ten stolek a i pro nejedlíky, jako jsem se tady o tom už zmiňovala na začátku, tak doporučuju a hlavně tak, abyste měli co největší ten efekt, tak v kuchyni. V kuchyni. Ne to, že se dítě tam cítí pod tlakem, ale chceme vlastně vytvořit to příjemné prostředí. Hele, tady jsem si hrál, tady to je super. Jo, a teďka třeba namítnete, no a tak pak si bude hrát s každým jídlem. Ono to tak úplně není. My ze začátku ho necháme, aby si s tím jídlem hrálo, ale potom tu pozornost vlastně odvracíme k tomu, že už mu dáváme různé jiné smyslové podněty, to znamená převádíme ho už na tu senzorickou hru jako takovou a díky tomu vlastně to dítě si uspokojí tu potřebu právě jakoby toho hmatu podobně, si uspokojí jinde na těch aktivitách a tady vlastně nápodobou, protože uvidí, že my u toho stolu jíme,
tak nápodobou vlastně přidá se k nám. Takže opravdu dá se i to senzorické hraní využívat i jako taková terapie pro nejedlíky. A vím, že to řeší hromada maminek, že dítě prostě nechce ochutnávat, nechce prostě do toho ani šáhnout a když se mu dostane omáčka třeba na prst, tak je toho přeci jenom opravdu spoustu. Takže je to jenom taková menší vsuvka, co jsem vám chtěla říct, na co jsem myslela a jak bych chtěla právě podpořit i drobnější kroužky, které senzorické hraní dělají. Pokud vás takováhle témata zajímají, tak mě sledujte tenhle profil, podporujte tu moji tvorbu právě tím, že budete třeba. A já v dohledné době mám v plánu udělat nějaký webinář, kde bych konkrétně se třeba zaměřila i na nějaké podněty od vás. Takže pokud nějaké podněty máte, nějaké otázky, tak klidně mi je. Já v rámci toho webináře bych vám to potom vlastně zodpověděla. Ovšem vám dám vědět o všech novinkách a doufám, že tady ten profil pro vás je přínosem. Takže já vám přeju všem krásný den a budu se zase těšit u nějakého dalšího příspěvku. A teďka už práci zdar. Mějte se hezky.